Ahoj, lidé dobří. Tak zase si spolu uděláme jednu omeletku. Tady mám vyklepnutá dvě vajíčka. Tady jsem si dala rozehřát pánev. A tady si teď nakrájím, co na to chci dát. Rajčátko. Tak, to máme pokrájené rajčátko. Tenhle sýr se hloupě krájí, navíc tenhle kraj je, jak jsem ho strouhala. To dám na stranu, to nechci. Tak, kolik těch koleček si uděláme? No, možná tři budou stačit, ale ještě pro jistotu udělám čtvrté kolečko. Tak, to máme. Raz, dva, tři, čtyři. Pokrájený sýr připravený. Pak jsem si na zahrádce uštípla takhle pár snítek petrželky. Tak. No a teď už jenom rozehřát tu pánvičku. Není to velká pánev, je to malá pánvička, protože těch vajíček není moc. Tak, ukaž. No, výborně. Okamžitě stahuju plotínku. Jedna, dva, tři, čtyři. Tady se mně vejdou ta rajčátka. No, tam. To bude asi po půlce. Tak. A tak. Přikryju. Ať se nám dělá ta omeletka i z vrchu. Ať nám to teplo zbytečně neutíká pryč. Připravím si tácek s talířem a podběrákem. Někdo mi schoval vidličku, kdo to byl?
připravím si vidličku k tomu talíři. No, hezky se dělej. Ukažte, jak jsme daleko. No jo, ještě ne. To je věc, na kterou se nesmí spěchat. Ta potřebuje svůj čas. Ukáž. No, už to začíná být. No, tak se předveď, holka. Ukaž. No, tak to by mohlo být.
přesuneme se na talíř. Paráda. Paráda. Luxusně se to povedlo. Veničku. Luxusně se to povedlo. Tak teď ještě ty snítky, pažitky. Tak. No. A omeletka je hotová. Přiblížíme. Omeletka se sýrem a rajčátkem. Dobrou chuť.